Fotbalové utkání zahájilo Den dětí v Hrobcích na Litoměřicku. Místní tým nakonec ve vyrovnaném exibičním zápase zdolal fotbalisty ze sousedních Rohatců 2-1. Svůj předvedli v soutěži požárního útoku také hrobečtí dobrovolní hasiči, kteří se stejně jako fotbalisté na přípravě dětského dne podíleli. Pak už přišly na řadu klasické soutěže pro děti, jako skákání na míči, házení na kuželky nebo florbalový slalom. Skutečnou raritou bylo ovšem práškování bonbony. Nad fotbalovým hřištěm začalo v jednu chvíli přelétat letadlo a z oblohy se začaly snášet pamlsky s barevnými fáborky, což samozřejmě všechny děti přivítali s velkým nadšením. Nejen města a obce, ale také školy, školky a neziskové organizace pamatují na děti v období jejich svátků. Tradiční den dětí přichystala na své zahradě a přilehlém hřišti například základní škola Masarykova. Na děti čekaly jízdy výletním vláčkem a na ponících, sportovní hry a soutěže, dovádění ve skákacím hradu, mlsání cukrové vaty a mnoho odměn. Středověké kolbiště si pro ně připravili šermíři a všichni si mohli opéct špekáček na ohništi. Dětský den připravila také litoměřická pobočka občanského sdružení Naděje, která v Litoměřicích provozuje služby pro děti ze sociálně slabých rodin. Na zahradě v blízkosti Červeného kostela u Jiráskových sadů byla připravena řada poutavých atrakcí. Dnešní dětský den je určen pro naše klienty. Jedná se především o nízkopříjmové rodiny, které navštěvují naši službu, a tou je sociálně aktivizační služba pro rodiny s dětmi. Dále tu máme děti a mládež, které navštěvují nízkoprahové zařízení Oáza. Dnes vlastně spolupracujeme s organizací Oper, kdy mají děti možnost podívat se na různá zvířátka a svíst se na koni. Pro děti jsou připraveny různé soutěže a od 5 hodin tady bude ukázka psovodu z místní vazební věznice v Litoměřicích. Naděje se v současné době věnuje zhruba 50 aktivním klientům ve věku mezi 6 a 26 lety. Do roka pro ně pořádá 3 velké akce. Teď vlastně máme v plánu v červenci příměstský tábor, který bude zase určen pro ty naše děti z nízkoprahového zařízení pro děti a mládež. Dětské dny ovšem v Litoměřicích ještě nekončí. Pobavit se můžete příští sobotu ještě v kapucínském klášteře. Zde je navíc připraven program i občerstvení pro děti i rodiče. Pro děti jsme si připravili na 7.6. v areálu kapucínského kláštera v Litoměřicích sportovní soutěže, bude basketbal, fotbálek, bude jízda mašinkou, letecký modely, roboty, malování na obličej a pro ty nejmenší skákací hrady. Pro rodiče bude zdarma pivo, párek v rohlíku. Různě se můžou s dětma menšíma zúčastnit soutěží a samozřejmě občerstvení bude a bude zdarma pro všechny malinovka, párek v rohlíku. Dopoledne pro rodiny s dětmi bude probíhat v areálu kapucínského kláštera v dolní části ulice Dlouhá v sobotu mezi 9. a 12. hodinou.